Vítám vás v Plzni, vítám vás na katedře politologie a mezinárodních vztahů na Západočeské univerzitě. Dneska máme státní závěrečné zkoušky, zrovna máme zkoušky bakalářských studentů politologie. Politologie je věda poměrně náročná, u nás samozřejmě v České republice podceňovaná, protože u nás každý je trenér fotbalu a každý je politolog. Dobrý den, pane Cekade. Děkuju, mám se dobře, děkuju. Děkuju. Tak já nejsem žádný kavárenský povaleč, ale mám rád kavárnu, chodím rád na kávu. A když jsem byl v zahraničí, tak jsem velmi často postrádal právě ten klid, který středoevropská kavárna nabízí. Tak já si myslím, že jsem mravný a morální. Za těch 15 let samozřejmě, které jsem strávil v těch řídících funkcích na univerzitě, jsem taky mohl být v mnoha pokušeních. Ty různé čertíky korupcí a nepotismu a podobně zneužít. A myslím si, že jsem to opravdu nikdy neudělal. Naopak jsem vlastně na lidi, kteří byli v tom mém okolí, byl náročnější než na kohokoliv jiného, což by asi kolegové z katedry potvrdili, ne vždycky s úsměvem a s radostí. Pan docent je velice pracovitý, cílevědomý. Celou tu katedru, vlastně katedru politologie mezinárodních vztahů, vlastně založil on, vybudoval a investoval do toho obrovské množství práce. Moje první kroky by se týkaly dvou věcí, a to je zahraniční politika, věda, výzkum, vzdělávání. Co se týče zahraniční politiky, myslím, že se nám by měl být daleko více slyšet směrem k vládě, která je trošku taková nerozhodná a neurčitá v některých zásadních věcech, jako je třeba ukrajinská krize. Co se týče vědy, výzkumu a vzdělávání, dlouhodobě tu není žádný stabilní systém podpory výzkumu. No, já jednak do toho jdu proto, že si myslím, že v těch 40 letech jsem na určité křižovatce. Já samozřejmě můžu dalších 25 let dělat jenom tu politologii, ale mně přišlo prostě hloupé v situaci, která v České republice je a která bývá někdy označována za krizi politiky, mně přišlo hloupé zůstat stát úplně stranou. Já mám nejradši dětskou kávu, to znamená hodně mléka, málo kofeinu a žádný cukr.